kontakt, ani jsem se tě nedočk. Ale já myslela, že se chceš milovat. Tak říkáte tomuhle? Je dokázáno, že umělý sex produkuje vyšší množství alfa-vln během přesunu sexuální energie. A co bych řekl tomu, kdybychom to zkusili postavit? Proto je hnusné. Myslíš tekutý transfer? Myslím šoustání, divočinu, mambo, šuky. Šuky.